ease your strain. I see. Ahoj páni a dámové, zdraví vás Bartík u slibovaného gameplaye ze hry Assassin's Creed 3. A nebudu to tady zdržovat, mnoho z vás už asi ví, o čem tahle hra je. Není to nějak moc nová hra, ale teď tady na začátku bude taková úvodní animačka, kterou vám nechám zaplou, abyste mohli trošku pochopit ten příběh nebo ten děj. Pro ty, kteří to ještě neznají, tak se na to prostě podívejte, abyste to tam mohli pochopit, o čem to vlastně je, o čem budeme hrát. Takže se uvidíme po té animačce, takže zatím ahoj. Used to be when people talked about the end of the world, we locked them up or laughed them off. Sometimes both. But we never took them seriously. Maybe we should have. But I'm getting ahead of myself. Better to start at the beginning with the abduction of Desmond Miles, my son. This boy had no ambition, no direction, no plans for the future. What he did have was a heritage. One he chose to deny. It nearly cost him his life. He was captured and imprisoned. Those who took him believed he could help them find something. The apple. One of several artifacts we call pieces of Eden. Bits of ancient technology scattered across the globe. Some hidden, some found, all of them dangerous. Most are held by a single group. The same group that now had Desmond. You know them as Abstergo Industries. We know them as the Templars. As the enemy. We've been fighting them for thousands of years. Even longer if you believe the stories of their origins. I do. After all, I've seen the truth. That's the beauty and the horror of the Animus. A device that allows us to enter and experience the lives of our ancestors. It holds the power to change everything, to show us history the way it really happened. Up until its creation, to the victor went the spoils, went the truth. We're trying to fix that, to free minds and bodies both. But there's only so much that we can do, and the Templars have the upper hand these days. But something larger than the Assassins and Templars is approaching, bigger than all of us. And if we can't find a way to stop it, these next few weeks will probably be our last. Everyone's last. In the end, it all comes down to him. To Desmond. Through the Animus, he discovered his heritage, explored the lives of his ancestors, and uncovered their secrets. When that was done, he trained. He used another ancestor to provide decades of experience in the span of a few days. It worked. We think. We hope. Soon, though, soon we'll know. That ominous date fast approaches, December 21st, 2012. None of us knows what it'll bring, only that this is where they want us to be, when it does. They've been guiding us in their own fractured, frustrating way. These voices from the first civilization, the ones who came before, a precursor race of immense power and uncertain motives. They're the ones who made the pieces of Eden. This is where they've led him, and through him, us. He stands at the entrance to this long-lost place, armed with the knowledge of Altair and the abilities of Ezio. He holds in his hands the apple of Eden, and we stand at his side, ready to support him however we can. His name is Desmond Miles, and he has brought us to the end. Ano, takže tady to už, do tohle můžu už skočit, takže jak se tam viděli, tak musíme teďkonc najít takový úlomky ráje, nebo jakoby klíč, který vlastně uvidíte, až vyjedeme do té hlavní místnosti, do takové té hlavní centrály. Takže nebude animačka. A tady to je jenom taková úvodní, že přijeli na své místo. A teďkonc budeme hrát za Desmonda Milese, což je vlastně hlavní postava všech dílů Assassin's Creed. Takže já osobně už mám prohraný všechny asasiny, i tu trojku už jsem prošel, ale ještě jsem nějak neměl moc času na to natáčet gameplay, ale teď už jsem se ho našel, takže teď můžete očekávat gameplaye z Amnézie, Pád do temnoty, Assassin, League of Legends a spoustu dalších her, které vlastně mě baví, takže by se tam mohly objevovat docela často.
A teď už tady jdeme za Desmonda Milese do takové hlavní centrály, kde se postaví takový animus, ve kterém vlastně budeme běhat do toho asasina, ale to už asi každý znáte. První tam budeme běhat za Hejtma Kenwaye, což bude vlastně otec malého Conora Kenwaye, který je vlastně hlavní postava Assassin's Creed, nebo Assassin's Creed 3. In another moment, down went Alice after it, never once considering how in the world she was to get out again. Tak, jak jste mohli vidět, tak tady ten týpek, jaký to tady ten na levo, tak tam citoval větu z filmu Alenka v říši divu. A to už jsem si všimnul, těla vaše animačka. A o těch animačkách nechci moc mluvit, abyste si to tam mohli trošku užít. I think we're here. A jak jsem říkal, tak ten týpek tam citoval větu z filmu, nebo zpátky, Alenka v říši divu. A co jsem si všimnul, co jsem koukal na takový gameplay z Far Cry 3, tak jsem si všimnul, že už to tam jednou bylo, že už to tam zmiňovali. Nebo jednou, tam to je docela často. A tady v tom Assassinovi už jsem si všiml, že tam taky párkrát bylo. Takže nevím, co k tomu vedlo, tam zrovna citovat tady ty věty. Taky ale jak jste si mohli všimnout, tak do Ubisoft do téhle hry zavedl datum 21.12.2012, jak už asi všichni víte, měl být konec světa, takže mělo lidstvo vyhynout, ale nic se nestalo. A tak nechápu, proč to zaváděli zrovna do takovéhle hry, ale tak to už je jejich věc. Tak, teď jsme tady v té hlavní centrále, nebo takový to hlavní středisko. A teď tam bude taková brána, myslím, by měla být, jo. A za tu bránu se vlastně budeme muset dostat, v této bráně budeme muset najít v tom animu klíč pro otevření, aby jsme se dostali na konec celého příběhu. A pro ty, kteří to neznají a koukají na tuhle hru poprvé, tak ten konec bude docela zajímavý, takový překvapení. Já osobně jsem tam docela koukal, proč to zrovna takhle ukončili. A hlavně proč to ukončili takhle brzo. Já jsem to dohrál za nějakých 12 hodin hraní. Takže docela takový krátký. Son? Sir. Here we go again. Desmond? Do you hear us? Tak, teď budeme mít takovou jenom úvodní rozcvičku, aby jsme nezapomněli, jak se tam ovládá. Doufám, že jsem to ještě nezapomněl. So naturally you dropped me into the Animus instead of, I don't know, making sure I was okay. You weren't in any danger. Besides, the temple appeared to be communicating with you, and I didn't want to risk severing the connection. At least not until we knew what it wanted. Right, of course. Son, No, it's fine. I get it. And I know what I'm looking for, by the way. It's a key. Just no idea where it is, though. I guess that's why she triggered the bleeding effect. She? Juno, Dad. She's talking to me. Teď konc už tam budeme mít takovou dráhu, kterou budeme muset přelíst. A potom budeme hrát za Hejtma Kenwaye, což mě zase tak až moc nějak nebaví, nebere mě to. Spíš se těším, až budeme hrát za malého Conora Kenwaye, který už vlastně bude moc umět líst aspoň po stromech.
Les. Okay, Desmond, let's Jinak tohle by practice mělo být climbing on these moje objects. první video na tomhle channelu FlatGame, takže tady můžete psát do komentářů, jakou hru byste chtěli vidět, abych mohl zkusit nějak natočit. Uvidím, co se dá dělat. Jinak tam napravo na channelu by měl být takový seznam. Ještě tady vypadají sluchátka. By měl být seznam her, který bych chtěl zkusit natáčet, takže se tam můžete podívat a klidně tady do komentářů napište, co byste chtěli. I když ta hra tam třeba není, tak stačí, když napíšete do komentářů a já bych to zkusil nějak zařídit. Mně osobně je jedno, co budu natáčet. Hlavně, když to bude trošku zábavný. Mám spíš radši ty stealth akce, takže Assassin je třeba taková výborná hra, ježiš, proto. Když tady jsou taky takový akce, kde vlastně musíte jí bejt, aby na vás nepřišli. Ježiši, na to běž. Takže třeba zas tak moc mě neberou Call of Duty, kde sice tam to je spíš na ty stealth akce, ale zas takový střílečky moc, nevím, no nějak mě to, ty vole, na to. Nějak mě moc neberou. Co jediný, co jsem hrál, tak je třeba Crysis, Counter Strike. A už ani nevím. Tak a teď už tady budeme hrát za hejtma Kenveje. A budeme tam mít první misi. Tady můžete vidět vedlejší postavu Assassina 3, který vlastně splodí s takovou indiánkou malého Conora Kenveje, na kterého už se fakt těším. Už to bude trošičku zábavnější, než tady to na té lodi, pak taky docela otravný. Yes, fine. I'm just preoccupied, that's all. Don't forget your invitation. Po stromech neumí líst nic. Thank you. Where shall I retrieve you once you're done? Front of the Opera House. And be quick about it. Don't expect to be here long. I'll bring her round at once. Ale tak běž trošku rychlejš. Jak to tady upravili, tak nemáme první misi, jak já vám to řeknu potom. Invitation, please. Shall I take your coat, sir? Co udělali tady v té hře, tak jakoby někomu to pomohlo, někoho to naštvalo, co jsem četl, že když jdete dělat misi a opustíte nějakou budovu, tak se jakoby objevíte přímo před tím týpkem, ke kterému vlastně musíte dojít. Že vlastně nemusíte nikam chodit sami, ale všechno se to udělá jakoby za vás. Což jako mě to zase tak nějak moc nevadí, ale co jsem koukal, tak se na tohle dost lidí stěžovalo, nebo si tam stýle zase animačka. Evening, Hatham. Reginald? I can't tell you how happy I was to hear they'd mounted this revival. Gay's best work by far. Have you seen it before? Once. My father brought me here as a child. Though I remember little of it. I don't suppose tonight will afford me the luxury of a proper viewing either. No, I'm afraid it won't. On to business then. Do you see him? He's seated in one of the boxes above. The stairs are watched. You'll need to find another way up. I already have. Takže teď budeme muset zabít tam toho týpka v tom okně. Nevím, co má společného tady s tím, ale nějak se s ním znají. 1,000 pardons. So sorry. Teď dejtem, teď seďte. Ještě než se srovná ta kamera. A tady to je taky takový divný.
Určitě by si vás tam někdo dole nevšiml, tamhle ty, nebo... No, tamhle ty. Když tady takhle budete líst v divadle. Tak, tady... No a když je 18 let, tento gameplay nepřístupný. Já si vždycky vyberu takovýhle gameplaye, nebo takovýhle hry, ze kterých natáčím. No osobně už jsem i natáčel vlastně Amnézii, ze který mám takový větší strach. Ale co bych pro fanoušky neudělal, tak jsem tam natočil už pár dílů, už mám něco předčenýho, už to mám i vyrenderovaný. Tak a tady veliký prčic. Nesnáším dveře, vždycky nevím, jak se to odmítá. Ale co jak natáčím tu Amnézii, tak jsem si vybral mapu The Small Horse 2, plnou verzi A+B. A tam takový uchyl, líbá malou Pinkie Pie. Ale to všechno uvidíte, až se to uploadne. Já mám to. Konečně. Tak a ne jak dlouho natáčím. Gameplay bych zkoušel, nebo ne, zkoušel bych dělal tak maximálně půlhodinové, protože další už by to nebavilo vás, ani mě si myslím. A bude to trošku delší, aspoň víc těch gameplayů bude. Mohlo by být tak 30 gameplayů, 30 hodinových, aby jsme dohráli celou hru. Není to moc, ale aspoň nějaký čas to zabije. Haytham. You should have come to me. We would have found another way. Yes. But then you would have known. For what it's worth, I'm sorry. As am I. Sorry, chlape. Musím tě zabít. A tady je ten klíč, který vlastně budeme muset najít za toho Desmonda Milese. Takže teď se odsaď rychle musíme zdekovat, než na nás přijdou, že jsme to byli my. Stejně utíkat nemůžeme. Ty vole, jako tam sundali. I beg your pardon. No pushing, please. Patience, please. Let us friends, there is no danger. We must have order. Tak tady rychle tečeme. Protože my jsme nic neudělali. Peace, friends, there is no danger. We must leave at once. What are those men doing? I'm staying where it's safe. Move! Peace, friends, there is no danger. Jo, tudy. Už tam skoro budeme a já nevím, jak dlouho natáčím do prčic. Já jsem zase zapomněl stopnout čas. Ty vole, jak mi tady dávaj. Ty vole. Jdeme radši pryč odsaď. Rychle, rychle. Divine plans set out for each of us as he foresaw, and Tak not as we uhni. know. Well, so Uhni. he says, but you and I know better. We found the horrible man. Uhni, uhni, uhni. Perhaps we'll just have to show it. Tak a jsme venku. Takže naše první mise za námi. And how was the opera? Rather dull, truth be told.
Shall we be off then? Aye. To Fleet and Bride. By your command. Fascinating. Gentlemen, I hold in my hand a key. And if this book is to be believed, it will open the doors of a storehouse built by those who came before. Ah, yes. Those who ruled, reigned, and vanished from the world. Do we know what it is that will be held within? It could contain certain knowledge. Perhaps a weapon, or something as yet unknown, unfathomable in its construction and purpose. It could be any of these things, or none of them. They are still an enigma, these precursors. But of one thing I am certain. Whatever waits behind those doors shall prove a great boon to us all. Or our enemies, should they find it first. They won't. You've seen to that. I assume you know where this storehouse is? Ah, Mr. Harrison. Gentlemen, How fare your calculations? I believe the site lies somewhere within this region. That's a lot of ground to cover. My apologies. Were that I could be more accurate. That's all right. It suffices for a start. And that is why we've called you here, Master Kenway. We'd like for you to travel to America, locate the storehouse, and take possession of its contents. I'm yours to command, although a job of this magnitude will require more than just myself. Of course. Upon this paper are the names of 5 men sympathetic to our cause. Each is also uniquely suited to aid you in your endeavor. With them at your side, you will want for nothing. Well, then I'd best be on my way. I knew our faith in you was not misplaced. We've booked you passage to Boston. Your ship leaves at dawn. Go forth, Hatham, and bring honor to us all. Tak, na tom papíře jste viděli jména 5 lidí, který vlastně budeme muset potom postupem času za malého Conora vyzabíjet a vlastně jedním z nich bude i jeho otec, Hatham Kenway. Ale to se dozvíte postupem času, proč. Já vám to teď moc nějak nechci prozrazovat a vy, kteří to víte, tak buďte sticha a... Some fresh air might do me good. No, takže já se tady s váma loučím na této lodi, kde budeme pokračovat příště a dostaneme se do Bostonu, do Ameriky, kde budeme mít první fighty, první dobrodružství a první, nebo ne první, ale další splněné mise. Takže já se tady s váma loučím jako Bartík nebo jako Hatham Kenway a zatím ahoj.